Zdravím, já jsem Super Kravaťák a i když se zpožděním, tak jdu s dobou a v autě mám nově autokameru a říkal jsem si, že by bylo fajn udělat také nějaké video, které by nevzniklo jen u stolu mého počítače. Chci se proto s vámi podělit o zdánlivě banální věc a to, jak vypadá má cesta do práce a z práce. No a protože jsem si vědom, že by to asi na obsah videa bylo trochu málo, rozhodl jsem se spojit to s jedním pro Pražáka důležitým tématem, a to je tunel Blanka, kterým pravidelně projíždím. Nejprve si řekněme, co je to tunelový komplex Blanka. Zkráceně Blanka jsou vlastně tři samostatné tunely, Brusnický, Divický a Bubenický, no a dohromady měří kolem 6,5 km, nejkratší je Divický, ten má asi kilometr, nejdelší Bubenický, ten má asi víc než 3 km. V součtu to z Blanky dělá nejdelší silniční tunel a nejdelší městský tunel v Evropě, a Blanka tvoří vlastně severozápadní část Pražského městského okruhu. O Blance předchozí vedení magistrátu i někteří vrcholní politici rádi mluvili a mluví jako díře na peníze, kde dodavatelé kupili jednu chybu za druhou, nedodržovali termíny ani technologie. To je asi pravda. Na druhou stranu neznám žádnou obří stavební zakázku státu, která by na toto netrpěla. A cena za Blanku, ptáte-li se, přes 40 miliard to vyšlo. Přičemž audit z roku 2011 v průběhu stavby hovořil o 31 miliardách, no a před začátkem celé stavby byl odhad dokonce jen 21 miliard. Každopádně zhruba tak asi zná z médií Blanku, co by předražené tunely většina z vás mimo pražských. Ale proč Blanku velká část Pražáků, včetně mne, vnímá zcela jinak? Odpovědí je vlastně tohleto video. Sice neprojíždím celou Blanku a postupně vidíte, jak projíždím s Lichovským tunelem, Mrázovkou a Strahovským tunelem a teprve vlastně poté Blankou, respektive Brusnickým a Divickým tunelem, ale i tak můžete vidět to nejpodstatnější, co vlastně Blanka pro Pražáka představuje. Žádné zastavování, žádné kolony. To samé v opačném gardu je pak cesta z práce. Proto když někdo mluví o tom, jak je tunel Blanka symbolem předraženosti, já jsem rád, že ji Praha ať už jakkoliv problematicky postavila. A navíc, aniž bych chtěl někoho obhajovat, je potřeba si říci, že nikdo z těch, co mají plnou pusu obvinění, na někoho ze svých předchůdců nepodal trestní oznámení a nikdo neskončil před soudem, natož ve vězení. To je taková móda posledních let, akorát házet obvinění nalevo napravo a vlastně vyjde to všechno vníveč. Praha tak má svou nákladnou Blanku, která ale představuje famózní spojení jižní a severní části hlavního města, aniž by musel člověk se trmácet přes centrum. Navíc ti, co jezdí městskou hromadnou dopravou, tak jistě Blanku ocení, protože v centru je pochopitelně méně aut. A ještě se vrátím k té konečné astronomické ceně za Blanku, protože málo kdo ví, že cena narostla o několik miliard poté, co se propadla půda ve Stromovce, a proto se rozhodlo, že Blanka půjde vlastně tou bezpečnější trasou, která ale znamenala výrazně dražší ražby tunelu. S cenou směrem vzhůru také zahýbala dodatečná oprava Letenského náměstí, změna projektu byla také u Trojského mostu a byly ještě nějaké opatření proti povodní. Jenom tohle to prodražilo Blanku o 4 miliardy. No a zapomíná se, že také v průběhu stavby Blanky došlo dvakrát ke zvýšení DPH. Hold, žijeme v době, kdy média baví zveřejňovat čísla, nejlépe skandální, ale bez dalšího vysvětlení. Mimochodem, nejen pro milovníky čísel přidám pár zajímavostí. Tunel Blanka se začal stavět v roce 2007, a trvalo to 8 let, pak byl uveden do zkušebního provozu, má maximální stoupání 5%, celkově bylo vyraženo, respektive vyhloubeno 1,27 milionů metrů krychlový zeminy. No a každý ze tří tunelů Blanky má svou odlišnou barvu obkladu stěn, konkrétně je tam oranžová, fialová a modrá. A abych nezapomenul a ušetřil vám dotazy na mou autokameru, tak mám Mio 785 GPS, což znamená, že má GPS modul už integrovaný uvnitř. Tohle má jen málo kamer, jde o to, že pokud vybíráte autokameru, řada z nich má napsáno GPS, ale pak si stejně musíte to GPS dokoupit. Díky tomu máte parádní přehled o tom, kudy jste jeli, což za mě super. Kromě toho já si vybral, protože má velký displej a jednoduše se ovládá. Co se mi nelíbilo, že součástí vlastně balení nebyla SD karta. Vynachválit si ale můžu držák na sklo, ten drží jak přibitý. No nic, jsme na konci, doufám, že jste se třeba dozvěděli o komplexu Blanka, co jste nevěděli a že vás to bavilo, i když se to lišilo od toho, co normálně natáčím. Pokud byste měli zájem o něco dalšího v podobném duchu, napište mi to do komentářů. A to je úplně všechno, mějte se!